Chtěla bych tu přivítat děti ze základní školy s paní učitelkou Steinerovou, které si pro vás připravili program jako vždycky. Děti se na to hrozně těší a pro paní učitelku je vždycky strašně těžké vybrat ty, které tady budou vystupovat, protože prostě oni to berou jako takovou poctu, že tady můžou s náma vystoupit. Zároveň ještě, než přivítáme, vystoupí děti ze základní školy, přivítáme jednotlivá miminka a pak tady následuje krátké focení. Vždycky tady zůstaňte, máte zdarma od městské části takový balíček, kdy se vyfotíte s rodinou, můžete s náma, nemusíte s náma a zhruba do týdne potom jsou fotky s CDčkem k dispozici na úřadu městské části. Děti od nás dostávají dárkový balíček, kde je občánek městské části. Mají tam pamětní medaily a nějaké drobné pozornosti od nás k tomu, aby jste vybrali jsme takové praktické věci, osušku a takové, které použijete i do budoucna. Takže si myslím, že to není nic, co potom založíte do šuplíku mimo té medaile. To samozřejmě založíte do šuplíku, ale s tím se počítá. Ale ještě než skončíme, tak bych vás ráda pozvala potom na vánoční slavnosti v sobotu 1. v Hrnčířích a v neděli 2. tady v Šebrově na náměstí. Budeme slavnostně rozsvěcovat stromy v Hrnčířích spolu s kostelem a s nějakým pamětním slovem. V neděli tady vystoupí děti ze základní školy, budou tady prodávat i své výrobky, takže si vemte drobné, abyste podpořili děti ze základní školy a jejich kasičku. A samozřejmě ještě, sice máte menší děti, ale někdo už má i větší děti, tak potom ještě pořádáme Mikulášskou s divadlem v Pytli v základní škole a myslím si, že ta je docela oblíbená, takže určitě budeme rádi, když nás navštívíte. A teď dáme slovo paní učitelce a dětem. Dobré odpoledne, já bych vám ráda jenom řekla, jsou to teda děti z naší základní školy a tentokrát jsou to dokonce děti z hudebně dramatického kroužku, který u nás začal pracovat od října. Takže v podstatě měsíc pracujeme a jak vidíte, máme mezi sebou i chlapy, ale těch je vždycky jako šafránou, což se potvrdilo i dneska, protože jeden, který tady měl být, nám prostě nedorazil, tak jsem takhle sáhla tamhle dozadu a vybrala jsem našeho bývalého žáka, tak já doufám, že i on nás bude krásně reprezentovat. Děkuji, Tomáši. Jako první uslyšíte Rožnovské hodiny. Thank you.
Naše děti si sebou přinesly také nějaké hudební nástroje, na které by vám rádi zahráli. Takže jako první se představí Ilonka Naumovičová se svojí příčnou flétničkou a zahraje nám, Ilonko. Běžela ovečka. Běžela ovečka. Ale tentokrát zobcová plétna, Majda Hezková. Thank you.
nástroje, tak jsme přijeli i tanec. Uvidíte 4 holčičky ze 4. třídy, které vám zatančí na skudbu nebo píseň skupiny One Direction. Na píseň Tancuj. Mezi vámi, malý človíčku,
Ať tě zdobí v každé době osmět na věšku. Ať tě máma tě vzdělaný vždycky, když jdeš spát. Ať se se svým hodným tátou může hezky hrát. Ať máš hodné kamarády, co tě nesklamou, to všechno ti dneska přejem na uvítanou. Rodičům ať rozdělá, budoucnost ať čeká skvělá. Celý život bez nesnází, ať ho úspěch doprovází. Až já budu velká, budu učitelka a vás všechny milé děti naučím písmenka. A vás všechny milé děti naučím písmenka. Až já budu velký, budu hánit holky, přitek nám, přitek nám, upeču vám dolky. Přitek nám, přitek nám, upeču vám dolky. Jiří Žáček. Štěloni tralala, maminka mě chovala, ale teď už běhám sama, svět mi tančí pod nohama. Už jsem jako tatínek, obejdu se bez pílu. Dobrý den, dobrý den, dneska máme krásný den, na sebe se usmějem. Paci, paci, pacičky, táta koupil batičky a maminka pásek za myší ocásek. Vařila myšička kašičku na zeleném rendičku. Tomu dělá, tomu nic, tomu málo, tomu víc. A ten maličký frrrr do horečky na holečky a tam se napapal. Mám dvě oči na koukání a dvě uši k naslouchání. Dvě nožičky na chození a dvě ruce na vazení. Thank you.
kterou dostane paní učitelka, aby jí zpravodlivě rozpěvila. A samozřejmě poděkování pro paní učitelka. Děkujeme. Protože máme dvě holčičky a jsou v menšině, tak s nima začne, protože samozřejmě dámy mají přednost. A já bych chtěla přivítat Elišku Károvou. A vy princezna? Gratuluju. Tady máte tisíčku. Dej se jeře pro dámy. Vezmeš to se. Šikovná. Další máme Aničku Prousovou. Prousovou. Ten lid je dobrý, tak já vám gratuluju. Gratuluju. Tak mám si vytičku. Taštičku zvládne taky. Tak ať mám dostat. Tak a kluky, budu číst, jak mi je seřadila paní Dvořáková. Takže Adam Svačina. Pojďte, nestýče se. No, pojďte. To nevěděla, jak to. Tak my ti vítáme. Vám gratuluju. Tak mi děkujeme. Děkujeme. No, díky. Maminka má plně ruce. Tak dělám takhle tačinkovi. Vidíte, jak mi děkuji. A vydržte, on už se vyřval, on už to bude dělat. To všechno přijde, nebojte. Antonín Krist. Tak nejdřív pogratulujeme mamince. Zvládne to maminka? To jsi se mě lekl. Tytičku maminka taky zvládne, nebo tatínkovi? Tak gratuluju. Tak tak tady máte mou pozornost. Děkujeme. Ono to brýká. Ale ty se zutnal. Tak, Nikola Sněžínek. Tak gratulujeme. Děkujeme. Děkujeme. Gratulujeme. Samu, a ty převezmeš to? Děkuju. Děkujeme. Oliver Wolf. A samozřejmě nezapomeňte na společnou fotku přizvat, jestli máte babičky, maminky, tak všechny. Oni se vždycky hrozně stydí, ty prarodiče, ale ne. Máte jedinečnou příležitost je vzít. Tak gratulujeme. Děkujeme moc. Tady jsou taky ta kluci, jo. Teda, vy se děláte, gratulujeme. Díky. Vezmeš to bráchovi? Jo, držíš? Šikula, nevím vůbec za co. A Matyáš Dvořák? No a pak že brečí teda. Tak tady máš. Děkuju. Děkujeme. Tak já vám moc děkuju, že jste přišli. Vím, že tatínkové se někteří se sem báli, ale nemusíte se nás vůbec bát. Já doufám, že i tatínkové pomáhají těm maminkám, protože ono to je vždycky strašně letí, jako že to odrodit, ale potom jako ta práce, aby si ty maminky taky vyspaly a trochu si odpočinuli. Tak já doufám, že vám budou dělat děti jenom radost, hlavně, že budou zdravé. Jak víte, tak jsme rozšířili kapacitu mateřské školy v Hrnčířích, takže teď už se snad děti do školky dostanou u nás všechny a už nás čeká jenom velký úkol, než ty vaše děti vyrostou tady zrealizovat tu velkou školu. Takže já doufám, že i druhý stupeň se povede, že to všechno je na dobré cestě a že tady ty děti budou mít problém se dostat ani do mateřské školy, ani do základní školy a všichni budou mít radost, že budou tady u nás a nebudou se stěhovat nikam daleko. Takže vám děkuju, jsem ráda, že jste přišli a můžete se začít fotit tady. Yeah, that's all.